podcast, kde vyprávím pohádky. Ale ne ty, který si poslechneš a zapomeneš, než dolehneš na polštář. Pohádky zvědavé duše jsou příběhy, které v tobě možná zůstanou, i když usneš. Možná tě uklidní. Možná ti pomůžou cítit víc. Možná ti dají jiný pohled na věc. Jsem Martin a vždycky mě fascinovalo, jak dobrý vyprávění dokáže v lidech něco posunout. Jak dokáže uklidnit, když je chaos. Jak pomůže pojmenovat pocity, který ještě ani nemají slova. Proto tenhle podcast vznikl. Nejen pro děti, ale i pro rodiče, kteří chtějí víc než jen uspávací kulisu. Tak vítej. Zvu tě na chvíli se zastavit. Možná tě překvapí, kam tě tenhle příběh zavede.